Ahoj, dobrý den. Dnešní kázání je trošku zvláštní, protože je to první online kázání vzhledem k epidemii koronaviru. Namluvený v obyváku kousek před půlnocí, ale doufám, že to i tak třeba někoho potěší. Mám v plánu pokračovat v kazateli, v biblické knize Kazatel, kterou bych četl dál, tam, kde jsme skončili, takže od 9. kapitoly 13. verše bychom dneska došli až do 10. kapitoly 20. verše, což je v podstatě celá 10. kapitola. A jak to tedy v téhle knize je, tak je tam prostě několik témat, které se různě prolínají a je to nabitý informacima, je to nabitý hutnýma tématama, tak se tím nějak prokoušeme, zkusíme to někde trošku vzít víc rychlíku, někde se zastavit. A co mě na to překvapilo, tak jak je to vlastně aktuální, jak ten text mluví i do té dnešní situace, a tak možná někde se u toho zastavím, ale vždycky mě to potěší, když vidím, jak vlastně ta Bible má vždycky co říct. Začnu teda číst první oddíl, je to 9. kapitola, 13. verš a dál. Viděl jsem pod sluncem také tento příklad moudrosti a připadá mi významný. Bylo jedno malé město a v něm hrstka lidí. Přitáhl na ně mocný král a když je oblehl, navršil kolem něj mohutný val. V tom městě byl jeden chudý mudrc a ten je svou moudrostí zachránil. Potom si ale na toho chudáka už nikdo nespomněl. Souhlasím, že moudrost je lepší než síla. Moudrost chudáka však bývá v opovržení a jeho slova nikdo neslyší. Lepší je slyšet klidná slova moudrých, než pověk vládce hlupáků. Moudrost je lepší než válečné zbraně, jediný hříšník však zničí mnoho dobrého. Tak. Někdy, když přijde nějaký složitý čas, nějaká krize, nějaké okolnosti, které jsou těžké, náročné, tak se podíváme na lidi, kteří nás vedou, podíváme se na lidi, kteří jsou mocní mezi náma, kteří mají tu sílu a vlastně vidíme, že ta síla, kterou mají, že nestačí, že možná nejsou schopni nás vysvobodit z té situace nebo nás nějak v té situaci vést. I když v době nějakého klidu se zdály být k tomu vybavený. A tak každá krize odhaluje, co je v lidech a vlastně ukazuje na slabiny jak vůdců, tak jednotlivých lidí, tak na slabiny celého systému. A tady v tomhle textu máme situaci, která je taky nějakou krizí. Jo? Je to něco, co Šalamoun říká, že sám zažil, viděl ten příklad, byl nějaký malý městečko, v něm hrstka lidí a přitáhl na něj král, začal stavět val, aby ho dobil. A nějaký chudý mudrc, který byl velice moudrý, tak to město zachránil moudrosti. A nejde tam psaný jak, mohla to být diplomacie, mohla to být nějaká válečná taktika, mohlo to být cokoliv. Máme třeba v 2. Samuelově příběh o tom, jak Joab pronásleduje, myslím, že to je Šéba, do jednoho z izraelských měst a je tam stará paní, která vlastně přijde na hradby a říká mu, proč chceš to město zničit. A on říká, nechci zničit to město, chci jenom dostat toho jednoho zrádce, toho jednoho člověka. A ona říká, my ti hodíme jeho hlavu přes hradby. A vlastně ona taky zachrání to město takovouhle, dá se říct, moudrostí nebo minimálně nějakou schopností nějak akceschopně reagovat a taky tam nemáme zaznamenaný její jméno, nevíme, co to bylo za paní. A moudrý člověk dokáže prostě v té krizi mnohem víc než člověk, který má nějakou moc, nějaký vliv, nějakou sílu. A vlastně ten text, který dneska budeme číst, tak bude takovou ódou na moudrost a zároveň varováním před hloupostí. A jenom třeba v těch pár verších, co jsem přečetl, tak moudrost nebo moudrý je zmíněný 7x.
A ta hlavní myšlenka je přesně taková, jak říkám, moudrost je víc než síla. A to především proto, že moudrost má skutečné výsledky. A možná jste někdy slyšeli, možná jste s někdy slyšeli takový řečení, že se říká, že jde člověk na něco jako s kanonem na vrabce. A prostě, když je nějaký úkol, který je potřeba řešit, tak ne vždycky hrubá síla to vyřeší, nebo hrubá kupní síla v penězích. Jo? Ale moudrost, ta boží moudrost, tak to je to, co může přinést nějaký výsledek. A najednou v čase krize my hledáme lidi, kteří mají odpovědi, kteří dokážou věci pojmenovat, kteří dokážou najít řešení. A najednou to vychází najevo, že vlastně veškerý HDP, veškerý peníze světa nejsou všechno. Pojďme dál. Po té moudrosti není vždycky ve společnosti poptávka. Není to vždycky vážený. Jo? A ten text o tom bude dál mluvit, že vlastně v tom společenském žebříku často vystoupají nahoru a do důležitých pozic lidi, kteří prostě nejsou kompetentní. Protože moudrost je vlastně chtěná v čase krize, ale v tom běžném čase po ní lidi zas až tolik netouží, zas až tolik po ní nevolají. A tak vidíme, že i ty toho mudrce z našeho příběhu vlastně, tak lidi zapomněli, už si na ní nespomněli po tom, co je vytáhl z té krize. A je tam psaný taky moudrost chudáka bývá v opovržení, jeho slova nikdo neslyší. Lepší je slyšet klidná slova moudrých, než povyk vládce hlupáků. A to znamená, že ten hlas moudrých často zanikne a ta příčina může být právě kvůli tomu, že ty vládcové hlupáků, ty lidi, kteří nějak jsou třeba v moci postavený, ale nemají tu moudrost, takže dělají povyk, že dělají nějaký halas, balast, že prostě je slyšet až moc. A přes ten balast, přes ten lomos, který dělají, tak vlastně někde zaniká ten klidný hlas moudrosti. Jo? A tak je to dobrý, já jsem z toho všiml třeba i v práci nebo v různých situacích, že existují lidi, kteří mají hrozně dobré schopnosti nějaké sebeprezentace a dokážou vytvářet dobrý dojem a dokážou přijít na schůzku a prezentovat prostě nějaký data, podklady a ono to uklidňuje druhý a mají pocit, tenhle člověk ví, o čem mluví, to je ten správný člověk, ten má všechno pod kontrolou. Jo. Ale taky v nějak v osobním životě nebo když stojíme v nějakých organizacích, někde máme nějakou zodpovědnost, tak je dobrý si uvědomit, že to, že člověk vlastně je schopný dobrý prezentace, je schopný nějakého povyku, je jeho slyšet, jeho vidět, je nějaký výrazný, tak vlastně vůbec neznamená, že ten člověk je lepší než někdo, kdo je třeba víc introvertní, kdo je někde na pozadí, kdo je ten klidný. A vždycky je lepší poslouchat ty klidné slova, pokud jsou to slova moudrosti, než povyk nějakého hlupáka. Další věc, moudrost je lepší než válečné zbraně, což jenom utvrzuje ten argument, jediný hříšník však zničí mnoho dobrého. A to je téma, který ještě budeme v něm dneska pokračovat, protože ono to vlastně hnedka následuje v tom dalším verši, ale je to taková smutná skutečnost veškeré lidské produktivity, že vlastně věci, které je potřeba dlouho budovat s obrovským úsilím, tak se dají zničit hrozně snadno. Jo? Když stavíte dům, tak vás to bude stát prostě spoustu peněz, 2 roky práce, projektování, úsilí spousty různých firem a dodavatelů, nebo vás samotných. Ale ve výsledku stačí prostě jeden blázen se zápalkama, benzínem a ten dům vám zhoří za pár minut na popel. Jo. Jedna atomová bomba dokáže zničit prostě město, které se budovalo staletí i tisíciletí. Jo. A takhle to je, že vlastně
tvořit něco, budovat něco je vždycky složitější než bořit. A ta hloupost dokáže zničit mnoho dobrého. To znamená, že vlastně my vidíme na jednom polu moudrost, která má v sobě velkou sílu, a z druhé strany vidíme, že stačí malá hloupost a to dobrý se snadno zničí. Já nějak nechci dneska přímo mluvit o té koronavirové infekci, epidemii, ale takový zajímavý příklad, který mě napadá, tak je třeba z Jižní Korea, kde hodně dobře trasovali ty první nakažení a asi se hodně dobře perou i s tou epidemií. A vlastně tam bylo vidět, že mají zmapovaný ty první nakažený tou novou nákazou. A až do čísla 31, pacient číslo 31, tak vlastně ty jejich kontakty se dobře mapovaly, protože jich bylo málo. Každý ten člověk se choval nějak rozumně, nešířil tu nemoc dál. Ale pak najednou byl pacient číslo 31, který v horizontu pár dní vlastně se pohyboval tak, že ten vir roznesl mezi tisíce lidí. Nebo nevíme, kolik lidí se reálně nakazilo, ale prostě tisíce lidí mělo šanci se nakazit. A tak je vidět, že může spoustu lidí dodržovat nějaké nařízení, dělat všechno dobře a stačí vlastně, jak to psaný, jeden hříšník nebo v tomhle případě jeden prostě člověk, který možná neví, co dělá, možná je nezodpovědný a všechno to jde do kytek. Jo. A tak to jsou takový dva paradoxy, s kterými se budeme v téhle kapitole vyrovnávat. Jdeme dál. Voná mast zasmrádne mrtvými mouchami, trocha nerozumu přebije spoustu moudrosti. A to je zase, to už je teda 10. kapitola, a je to zase nějaký téma, který se vlastně v Bibli objevuje často. Jo. Že aby se zkazilo něco dobrýho, tak na to stačí malinko. Jo. Třeba v Novém zákoně ten stačí trocha kvásku a celý to těsto se nějak zkvasí. A to my sledujeme v různém kontextu. Jo, můžeme to vidět v skupinách, můžeme vidět, že když máme nějaký kolektiv a do toho kolektivu přijde člověk, který je nějaký intrikán, tak stačí jeden člověk, aby rozvrátil ten kolektiv. Jo, to jsem je zažil osobně a je to drsný, jak vlastně stačí jeden člověk, aby rozvrátil fungující kolektiv. Ta voná másto, který si tu píšete, něco dobrýho, vzácného, voněvýho, ale stačí jedna malá mrtvá moucha a vlastně se začne spustit nějaký proces kažení. A tak pacha na to. Ale můžeme si to vzít i osobnějc. Můžeme se na to podívat tak, že vlastně i v mém životě stačí jedna nějaká blbost a můžu to hodně podělat. Jo, že možná mám v životě věci, které mi přijdou jako taková drobnost. Jo. Možná jsem se sebou spokojený, možná si říkám, že můj život je jako výsledku něco takového dobrýho, jako ta voná mást. A jsou tam nějaké drobnosti a nad tím mám rukou. Jo. Tak je to nějaká... je to nějaká třeba z vlastnost, třeba s kterou nechci řešit, že si říkám, jo, tak já... Občas prostě mám trošku nevhodný humor a teď o co jde, nebo občas jsem trošku takový jako znětlivý, ale teď o co jde. Jo, tak já občas rád někoho pomlouvám, ale teď o co jde. Ale bacha, že vlastně se to týká i nás samotných, že i v našem životě prostě tyhle věci se můžou vymknout kontrole. Jo. Takový klasický smutný příklad je jenom nějaký nevinný flirt, jo, který skončí, já nevím, fatálně. Nákazu HIV, rozvratem manželství, já nevím. Takže nepodceňujeme ty drobné věci. Každá věc prostě se může nějak zvrtnout a mít fatální následky. A pak tam vlastně čteme, že moudrý má srdce na pravém místě, ale hlupák na nepravém. Rozvíjí se ten argument o moudrosti versus hlouposti. A jak toho hlupáka poznáme? Poznáme ho, že... Na cestě ho poznáme po bezhlavosti, verš 3. v 10. kapitole. Všem dává najevo své hlupáctví. A my můžeme někdy vidět lidi, kteří jsou takový rozhodný za své, vypadá, že mají ve všem jasno, jdou jasně za svým, ale určitá bezhlavost taky může být projevem právě hlouposti. Toho, že člověk
se nezastaví, nezamyslí se, nedá si čas třeba stišit se před Bohem, hledat jeho moudrost, hledat jeho slovo. Lidi, kteří mají ve všem hnedka jasno, tak bacha na to, protože to zase ukazuje na nějaký prostě úzký tunelový myšlení, bezhlavost. A posouváme se, takový zvláštní verš, čtvrtý. Před hněvem vladaře se z místa nehýbej, vždyť krotkost napraví chyby veliké. A já bych nějak tak odtušil, že tím, že vlastně tady řešíme moudrost versus hloupost, takže můžeme se dostat třeba do situace, kdy my jsme pod nekompetentním vedením. Jo? A to zažije každý, nebo aspoň ten pocit zažije každý, pocit, že ten šéf to nedává, že ten šéf je v něčem špatný a nikdo z nás nikdy nebude mít dokonalýho šéfa, ale můžeme i být pod vedením, který prostě je fakt nekompetentní. A teďka je tu rada, nehýbej se z toho místa, krotkost napraví i chyby veliké. A někdy my máme třeba s tendenci utíct, jo, najít si jiný zaměstnání, najít si jinou roli v rámci nějaké organizace, ale to, co se ukazuje, že možná třeba to působí tak okázale a hrdině, když třeba rezignujeme jako z nějakého principu, ale člověk, který rezignuje, který opustí to místo, tak vlastně nemůže přinést to dobro, nemůže vlastně vykonat tu svoji povinnost, nemůže vlastně zastat tu roli, kterou může hrát. Jo. A tak i v Bibli to můžeme vidět, že prostě byli lidi na vysokých místech, v režimech, který byli prostě nějakým způsobem nepřátelský, třeba Izrael, jo, třeba Daniel nebo Josef. A vlastně ve svém čase splnili určitou úlohu, ale taky vidíme třeba na příkladě Daniela, že to má nějaký meze, jo, že člověk nemůže opustit nějaký principy, nemůže zapřít Boha, zapřít svou víru, ale zároveň není na místě prostě ustupovat z toho místa, který máme, z té naší zodpovědnosti, jen proto, že náš šéf je prostě mizerný v tom daném případě. Jdeme dál. Ta myšlenka s nějakým vedením, úspěchem, neúspěchem, s strukturou organizací se rozvíjí od 5. verše dál. Je hrozná věc, kterou jsem viděl pod sluncem, a sice omyl, jehož se dopouští vláci. Hloupým se nabízí nejvyšší místa, ušlechtilý však vězí, kde si hluboko. Viděl jsem otroky sedět na koních a velmože jít pěšky jako otroky. Teďka zase ta dnešní situace ukazuje určitou paralelu, že dokud je všechno v pohodě, tak skutečně ten nějaký žebříček lidské úspěšnosti neodráží kompetence lidí a neodráží to, co lidi dokážou. Jo? Protože prostě někteří lidi jsou zběhlí v tom, že dokážou hrát tu hru, dokážou se vyšvihnout, využít ty systémy. Jo? Často se říká, že třeba z prostředí velkých korporací je ideální pro sociopaty, protože prostě jsou v ním jak ryba ve vodě. Jo? A z toho lidi, kteří mají velké schopnosti, ale vlastně chybí možná ta nějaká ambice nebo potřeba toho sebeprosazení, tak zůstávají upozaděný. Jo? Berou horší peníze, mají méně pravomocí. A potom často právě, když přijde nějaká krize nebo nějaká situace, kdy je potřeba opřít se o dobrý lidi, tak tohle může vycházet najevo. A nemělo by nás to překvapovat zase. Je to něco, co i Bible ví, že to tak je, že v tomhle čase, než přijde Pán Ježíš, tak ty věci často budou naopak. A proto Pán Ježíš říká, mnozí první budou poslední. Mnozí poslední budou první. Potom pokračuje Šalamoun a má tam takovou sérii přísloví. A o každém tom přísloví by se dal chvilku mluvit. A já to tak proletím trošku spíš letem světem. A rozdělil bych to do pár takových sekcí. První sekce nějak souvisí s moudrostí a naší produktivitou a našima záměrama. Já to přečtu, je to verš 8. až 10. Kdo jámu kopá, ten do ní padá. Kdo boří zeď, toho už tkne had.
Kdo láme kamení, ten se jim zraní. Kdo štípá dříví, ten se tím ublíží. Když nikdo nenabrousí osloupené ostří, je třeba přidat více sil. Moudrost však může mnohem víc. Že kdo jámu kopá, ten do ní padá, to je vlastně přísloví, který zlidověl mezi lidma. A dneska myslím, že většina Čechů vůbec nebude vědět, že má původ Bibli. A je tu prostě vysvětlený ten princip akce a reakce. Jo? Když kopu jámu, někde prostě ubírám tu půdu, tak do ní můžu zahučet. Když zbořím zeď, která mě má od něčeho chránit, tak může přijít had a uštkne mě. Jo. Často jsem bavil v posledních mnoha desetiletích o boření různých tabů. Jo. A určitě jsou tabu, který je potřeba bořit a jsou věci v té společnosti špatný, který je potřeba nějakým způsobem bořit. Ale někdy se může stát, že my boříme zdi. Myslíme si, že nás čeká nějaká svoboda, když tu zeď zboříme, ale ve skutečnosti ta zeď nás má před něčím chránit. Ta zeď byla postavená z nějakého důvodu a jakmile my ji prolomíme, tak potom se nemůžeme divit, když prostě se stanou negativní věci. Jo? Přijde ten had, uštkne nás. A líbí se mi i ten desátý verš, který se mimochodem používá do dneška jako nějaký zase nějaká metafora, často i ve firmách a v práci. Když nikdo nenabrousí otupené ostří, je třeba přidávat více sil. Moudrost však může mnohem víc. To znamená, často vidíme běžně lidi, kteří dělají práci neefektivně a hrozně se nadřou. Že jo? A přitom by stačila nějaká procesní změna, nějakým způsobem upravit to, jak tu práci dělá. Jo? Dovzdělat se, přenastavit věci, pořídit lepší vybavení, aby to šlo víc od ruky. Ale můžeme přemýšlet i na naším osobním životem. Jo? Možná prostě se snažíme a nemáme ty výsledky, co bychom chtěli, a tak ještě přitlačíme. Jo? Místo, aby jsme se zastavili a zeptali se Boha, tak nedělám někde chybu. Prostě nemám změnit něco ve svém přístupu, nemám změnit něco ve svém životě. A nebo možná si třeba spotřebuji jenom odpočnout, jo? Dočerpat sil, protože člověk, který furt jede, tak vlastně už mu nemyslí ten mozek, nevymyslí lepší řešení. Ale my jdeme dál. Je tam sekce 11 až 15 a to je moudrost a naše řeč. Uštkne-li had, než ho kdo uštkne, slova zaříkávače už nic nezmohou. Moudrý svou řečí získá přízeň, tupce však zahubí jeho vlastní rty. Hloupost je úvodem k jeho řeči, po ní následují hrozné nesmysly. Blázen povídá dál a dál. Člověk netuší, co se bude dít, kdo jenom prozradí, co bude dál. Pachtění hlupáků unavuje, vždyť ani netrefí do města. Možná takovým klíčem tady k těmhle veršům je hnedka ten první. Uštkne-li had, než ho kdo uštkne, slova zaříkávači už nic nezmohou. Tak si představte, že jste nějaký zaříkávač hadů. Úplně jsem to nikdy neviděl, ale ten zaříkávač hadů vlastně má zabránit tomu, aby ten had ušknul. A když ho ten až had uškne, než si nezaříká, tak čemu je mu to zaříkávání? A tak je to s tou moudrostí. My můžeme mít moudrost, můžeme vědět, jak by věci správně měly být a k čemu je nám to dobrý, když tu moudrost nepoužíváme. Je to smutný, ale existují lidi, kteří třeba i si postaví kariéru v církvi na tom, že dávají dobrý rady a ty rady jsou skvělý, nedá se jim nic vytknout, ale jejich osobní životy vlastně nejsou postaveny na těch radách, které se mi udílí. Jo? A to, že já rozumím něčemu, to, že mi Bůh dává poznání, to, že mi otvírá věci, to, že prostě mám moudrost, tak to není k ničemu, pokud já tu moudrost nepoužívám, pokud podle toho nežiju, pokud se tím neřídím. A potom je tam to téma mluvení dál rozvinutý, téma mluvení, který třeba šel hodně zpracovává přísloví. A je to zase něco, co i já se neustále učím a musím říct, že to je moje hodně slabá stránka. Ale třeba aspoň občas se mi povede, že když jsem v afektu, když jsem naštvaný, tak se rozhodnu prostě nereagovat nebo přijít něco mlčením a tu reakci si rozmyslet do dalšího dne, nebo třeba si naplánovat, že se s tím člověkem sejdu za týden, když už nebudu v tom afektu,
nebo když mám rozepsaný e-mail, tak ho prostě nechat rozepsaný a přečíst si ho druhý den. A je to ta naše řeč, která zase může být tím, co nás přivede nějakým k něčemu, čeho potom lituje. Už jsme skoro ve finále. 16. verš až 20. verš. Ten 20. si nechám úplně nakonec. Běda ti země, když je tvým králem dítě a tvoji velmoži z rána hodují. Blaze ti země, když je tvým králem šlechtic a tvoji velmoži v pravý čas hodují. Pro posilnění, ne pro opití. Pro zahálku se bordí krovy, pro líné ruce teče do domu. Pro potěšení se pořádají hody, radost ze života víno přináší, vše ale záleží na penězích. Takže slyšíme, že je to požehnání pro zemi, když má kompetentní vedení. Jo? Když v tom vedení je někdo, kdo má na starosti především nějakou svoji potěchu, aby si sám užil, aby sám se nějak obohatil, tak potom tam jsou ty zborcený krovy a ten dům, do kterého teče. Jo? A země je spravovaná způsobem, kdy se vlastně věci bortí, kdy dochází k nějakým problémům. Ale blaze zemi, kde ten šéf, ten šlechtic, ten král, tak vlastně má zodpovědnost. Jo? Hoduje v pravý čas pro posilnění, ne pro opití. A potom ty krovy budou zabezpečený. A tak. Ale takovým určitým zase varováním i do dnešních dnů, kdy čelíme složitý situaci a každý na to může mít svůj názor a každý by se k tomu chtěl nějak vyjádřit a každý přesně ví, co dělá vláda špatně a co dělá kdo špatně, tak je tam nezlořeč králi, byť jenom mysli, poháči, nezlořeč ani v ložnici, nebeské ptactvo to všechno rozhlašuje, každé tvé slovo roznese na křídle. Naším úkolem tedy na zemi není zlořečit, našim králům a našim vládcům, našim premiérům a našim prezidentům. Naším úkolem tedy je modlit se za ně, přimlouvat se za ně, žehnat jim. A tato, ten příkaz vlastně žehnat lidem ve vedení, tak nám dává apoštol Pavel. Apoštol Pavel žil v době, kdy Římu vládnul císař Nero, takže on nebyl nějaký naivní, že by si myslel, že ty králové jsou všichni v pohodě, protože on zažil vlastně vládu jednoho z nejhorších panovníků, co kdy chodil po planetě Zemi. Ale dal vám proto, protože věděl, že to je to, co dává smysl. Jo? To zlořečení to k ničemu nebude a ta modlitba může ještě udělat divy. A tak bych nás chtěl pozbudit. Ta naše vláda toho má teďka spoustu na sebou naložený. A tak se modleme za to, aby to zvládli, aby měli dobrý rozhodnutí, moudrý rozhodnutí, aby měli dost moudrosti, protože ta moudrost je právě tím, co přinese nějaký výsledek, to je právě tím, co přinese nějakou ochranu. Je to vždycky jenom o tom, kolik se nalije peněz do ekonomiky a do čeho ostatního. Ale modleme se taky za to, aby jsme mohli vlastně vidět, jak povstanou moudří lidi, jak ty lidi, kteří jsou schovaní v té společnosti teďka, jak ty lidi, kteří možná jsou kdesi hluboko, vězí kdesi hluboko, jak se ty píše v 5. verši, tak ať teďka je ten čas, kdy povstanou a kdy se najdou tady ty mudrci, tady ty starci, kteří zachrání ty naše města, a tak žehnejme naší zemi, aby tak mohla i touhle epidemii, touhle situací projít a aby se našli moudrý lidi, aby Pán Bůh nám požehnal, že prostě z toho vyjdeme v pořádku a bez nějaký úhony.